Dobrý večer u Sportky, u vašeho pravidelného středečního rituálu. Dnes se podíváme na mladšího bratra ledního hokeje, na hokejbal. Následující reportáž jsme natáčeli v klubu HBC Hostivař, který už více než 10 let vychovává hokejbalovou mládež. Tomuto sportu se u nás věnuje hodně dětí a proto více hokejbalových klubů najdete na stránkách sportvokolí.cz. V pražské Hostivaři se hokejbal hraje od roku 2005. V klubu se věnují primárně mládeži. V kategoriích od přípravky až po dorost momentálně trénuje zhruba stovka dětí. Začínají u nás kluci, někde i holky od 5 let, to je tak zhruba ten čas tý mini přípravky. Délka tréninku je zhruba hodinu a půl, včetně přípravy nebo rozcvičení, které je potřebný pro ten sport. Hokejbal je vlastně mladší bratr ledního hokeje. Pravidla jsou podobná, stejné je i hřiště, jenom místo ledové plochy je speciální plastový povrch. Samozřejmě nemáme lední brusle, máme tenisky, hrajeme s míčkem. Podlehčená výstroj, nahoře kluci nemají nic, jenom dres. Na nohou mají holení chrániče fotbalové, po případě kolení chrániče volejbalové. To je tak všechno, jinak hokejka, rukavice, helma, to je stejné jako v ledním hokeji. Hokejbal u dětí rozvíjí všestranné pohybové dovednosti. V HBC Hostivař panuje přátelská a rodinná atmosféra a trenéři se snaží ze svých svěřenců vychovat disciplinované a přátelské sportovce. Samozřejmě to není jenom o trénincích, chodíme na výlety, zajímáme se i o jejich prospěch ve škole nebo o to, jak fungují ve škole. Kdo to má do Hostivaře daleko, může si hokejbalový klub v blízkosti svého bydliště snadno vyhledat na stránkách sportvokolí.cz. Tam najde i spoustu dalších tipů a rad, jak smysluplně využít svůj volný čas. U těch dětí je důležité, že sportují. Každý sport jim dá nějaký náhled, nějakou disciplínu, respektování v kolektivu se navzájem a ostatní věci. Jako řád do života, průprava do dalšího života. Sport je pro mnohé velkým adrenalinem, stejně jako loterie. Proto vám přeji hodně štěstí při následujícím losování. Adrenalin je spojen i s částkou, o kterou hrajete. A v případě dnešního superjackpotu je rozhodně oprávněný, protože vyhrát můžete 214 milionů 800 tisíc korun. A losujeme číslo 42. 36. Další 48. 30. 45. Štěstěná vybrala míček i s číslem 19. A také dodatkové číslo 12. Uvidíme, jaká čísla nabídne druhý tah. Opět budeme losovat ze všech míčků, kterých je 49. Je 17. května, ve studiu je přítomen notář a společně sledujeme, jaká bude výherní série. První z nich je číslo 25. 47. 13. 32, 20, 4 a dodatkovým číslem druhého tahu je 24. Máte vsazeno na šanci? Jdeme na ni. Užijte si poslední chvíli napětí, než budeme znát výherní šestimístné číslo. 138 000. Pokud jste dnes vyhráli, blahopřeji vám. Příště bude v superjackpotu opravdu krásná částka. 221 milionů 100 000 korun. Vstaďte si a teď už vám přeji jen hezký zbytek středečního večera.